Já vás zdravím, vážení a milí. Chtěl bych vás informovat o připravované knize, kterou jsem již dávno napsal, ale z nějakého důvodu nešlo to, aby byla vydaná. A navíc, když jsem byl v Rusku, tak jsem se vrátil a vydavatel, který se vším souhlasil, mi odmítl vydat, jenom protože jsem byl v Rusku. Takže já jsem rád, že nakonec moji předkové to takhle zařídili, že vlastně odřízli takové vydavatele a odřízli vlastně postupně všechny a přiřadili konkrétní lidi, kteří se do toho pustili a do finální fáze, takže kniha bude během 2-3 měsíců v prodeji a nyní si můžete objednat již na poukaz na stránkách www.lépevědětnežlivěřit a tuto knihu jsem začal psát v roce 2015, když jsem byl těžce nemocný a napsal jsem ji v roce 2017, necelý rok 2017, ale pořád nějaký korektor to měl v ruce a pak ho něco potkalo, nebo se stěhoval, nebo nemohl, nebo nějaké jiné důvody. Takže prostě jako ta temnota nechtěla, abych tu knihu vydal. A já vám vlastně představím v úvodu nebo v předmluvě, já přečtu předmluvu, o čem ta kniha je. Je vlastně o celé nemoci, o autoimunitní chorobě a jak jsem se z toho dostal, jak jsem se dostal k šamanům a jak jsem postupoval dál, jak jsem mezi tím postupoval alternativně a tak dále a tak dále. Kromě toho jsem na Sibiři, mě sdělili duchové, dokonce můj táta byl u toho, který zemřel 2018 a řekl mě v jurtě přímo, když přišel, když ho zavolali duchové, protože je součástí dneska velkých duchů a byl to i velký duch zde za života, tak mě řekl, že ještě v budoucím čase napíší knihu o sibirském šamanství, tato kniha obletí celou planetu, kde se vám dostanou hluboké informace, kdo jsou vlastně sibirští šamané a s jakými silami pracují a já s nima konkrétně pracuju rovněž nejenom se svými předky, pracuju i jsem překladatel v jurtě velkých duchů, takže je tam několik překladatelů, včetně mě, a mám vlastně konkrétní zkušenosti, které jsem prošel a projdu ještě na svoji vlastní kůži. Jsou to obrovské hlubiny těchto duchů, protože každý duch má nějaký rezort, a nebo celou tuto planetu, třeba například duch Šargecha, který má na starosti celou planetu, tak o něm také v této knize v budoucím čase budu hovořit a o mnoho dalších nebeských silách a nebeské radě. Takže bude toho víc než dost. No a nyní přejdeme k předmluvě této knize, která má být na trhu během 2-3 měsíců. Takže v této knize se pokouším pootevřít prostory lidského vědomí, jež nám zůstávají utajeny a které skrývají poznání a schopnosti lidského ducha, projevené do reálné síly hmoty a tělesného zdraví. Dozvíte se, jak lze překonat a vyléčit jakoukoliv nemoc. Vlastními experimenty, zkušenostmi a postupy jsem utvářel cestu, která je funkční a ověřená v praxi. Odhrnu vám roušku, jakým způsobem bylo možné vyléčit moji nemoc, se kterou si standardní medicína neví rady. Zaujal jsem stanovisko k nejtěžším lidským problémům a k tomu, jak je lze transformovat do netušených možností. Kniha je jistou směrnicí, jak v takových případech postupovat. Každý čtenář má možnost v sobě objevit skryté síly, o kterých dříve nevěděl, a vytáhnout je z podvědomí na povrch. Taková pravda je vaším přirozeným majetkem, ze kterého mohou vzejít velká díla. Poznání této cesty obsahuje tvořivý princip, nezávislý pouze na rozumu a lidských smyslech.
Existence poznání skrytých sil je vrcholem veškeré duševní činnosti, kde informace získáváte přímo. Tento stav poznání je úhrnný pohled na jakoukoliv pravdu, která se orientuje a dynamizuje nezničitelnou tvořivou sílu. Obnažená pravda, založená na hlubinném poznávání vlastního ducha, je metapsychická intimita světla a jeho neporazitelnosti. Můj příběh z mrtvých stání byl jedinou cestou, jak všemu porozumět. Anebo části porozumět. Ano, existují věci mezi nebem a zemí, kdy si můžete sáhnout na veliké vědění této nedozírné pravdy, která nepodléhá omylům a zmatkům. Pohyběžný lidský intelekt nemůže uchopit tak obsáhlé vědění. Jeho nedostatečnost má svoje hranice. Kdežto vědění nezávislé na lidských smyslech jsou nekonečná. Váš duch tak může spoutávat hmotu, ale současný neprobozený lidský duch je spoutáván hmotou. Lidský duch je nezničitelný, nezávisle na těle udává poměr mezi životem uvnitř univerza veškerého bytí i mimo ně na základě činnosti a jeho vývoje. Logismus, materialismus, dogmatismus a všechny hybridní války musí zákonitě kapitulovat před pojmem nekonečné vědomí. Nemůžou pochopit hloubku ducha, dokud hmota není vyváženě propojena s duchem. Takové jevy a odkryté taje s různými proměnami i mimohmotné tělo reprezentují důkaz nesmrtelnosti, jejího poznání a podrobného zkoumání. Zjistil jsem, že lze vyléčit AIDS, roztroušenou sklerózu, rakovinu, Alzheimera, Parkinsona a tak dále. Aby se tak mohlo stát, musí být pacient napřed nebo být napřed přiveden ke svému tělu a mysli a poté systematicky vychováván a být připraven se teprve stát žákem, aby k němu mohl přijít mistr světla. Trpělivost a uchopením této správné cesty dosáhne nemocný očekávaného zdraví. Nevědomost zákonitě přehradí cestu k životu a naopak vědomost je pilířem, na kterém postavíte vyšší princip života a jeho zdraví. Taková rekonstrukce se stává neotřesitelnou poznanou pravdou. Nová existence života vám nabídne odlišnou formu, která vyplyne z výběru mezi těmito silami. Je to volba vážná a zodpovědná, rozhoduje mezi životem a smrtí. Člověk současné civilizace je odtržen od své podstaty a poznání sebe samého. Je vtěsnán do kategorie indoktrinace, dogmatismu, materialismu, idealismu, předpisu, pravidel a zákonů, co se smí a co se nesmí, co se může a nemůže. Zakořenění těchto syntetických kolejí do lidské mysli a vydrážděných emocí odtrhuje člověka od jeho duše a schopností, robotizuje a zužuje jeho chápání a pohled na svět. Vést takto omezený způsob života je stejné jako věřit v koncept, že jsem počítač, a uplatňovat tuto víru ve všem, co mě obklopuje. Uvědomění této absurdity překonává hmotný projev myšlení a uvádí do pohybu vzácný dar sebepoznání, skrytá fakta bez účasti vnějších smyslů. Dochází k rozhodnutí, nápravě a řízení procesu života dosud neznámým způsobem. Vše syntetické, co člověka robotizuje, je negativní a vede k nejistotě, vlastní méněcennosti a nedostatečnosti. Takové potlačené já je zmatené a podlehne vždy výše uvedeným indoktrinacím. Pokud lidé neuvidí pravou podstatu problému, nemohou nic vědět a nikdy se rozhodnout, co je pro ně správné. Životně důležité je naučit se vidět, neunikne vám tak správná možnost volby. Využijete skryté tajemství a dosáhnete jistoty. Stal jsem se svědkem a přímým účastníkem šamanských rituálů v Amazonii, které přečili vše, co jsem doposud zažil. Pomohli mi poodkryt roušku netušených možností a poznání. Každý rituál je odlišným klenotem a vysoce sofistikovaným vědním astrooborem, praktickou činností, vedoucí v získání obrovských databází informací v kosmickém řádu.
Po odhalení těchto vzácných pokladů je přímou cestou k jakékoliv pravdě a vědění, včetně vědomé lásky, moudrosti a absolutní soucitnosti. Tato cesta není omezená časem, prostorem a syntetickou koncepcí chemického procesu neuronální sítě nervové soustavy a prchavých citů. Proces tohoto poznávání nespočívá v abstrakci lidských smyslů, ale je bezprostřední. Odhalený duch mimo tělo je ryzím diamantem a součástí stvořitelova dění, absolutní jistoty v čirém vědomí a proudícího absolutna v neustále implozi a explozi skrz vašeho ducha. Je pramenem neutuchajících variací, nekonečné a nepoznané lásky, hlubokého poznání, vědomostí a informací. Všechny duše mohou vytvářet nové koncepty vesmíru a podílet se bez omezení na stvořitelově plánu. Lidské vědomí je fraktalem tohoto vesmíru s možností stát se univerzálním tvůrcem vědomého světla a lásky v procesu výroby a dosáhnout na jakýkoliv určený výsledek z vyšší perspektivy. Unikum tohoto spektra informací je hlubinná rezervovanost vašeho ducha. Vysocí šamani nejsou zcela lidskými bytostmi, mají jen obal těla, kterému se soucitně smějí a pomáhají lidskému rodu v porozumění a opuštění z nového zla do skutečného bytí. V této knize se o těchto šamanských rituálech jen lehce zmiňují. V knize další uvedu konkrétní příběhy o šamanech a veškeré detaily toho, co jsem zažil v těchto vědních astrohovorech nejen mimo tělo. Nejenže je tato hra vysoce znalá, ale zároveň mysteriózně vtipná. Vesmír je plný života a také plný nekonečných, má přímo grandiozních vtipů. Šamani věděli, že oni budou psát budoucnu knihu a v rituálech mi předali vše potřebné s doprovodným chichotem. Měli tuto knihu přečtenou dřív, než byla napsána. Zpočátku jsem nevěděl, proč se mi šamani pořád smějí. Dívají se na mě a já civím jako Alenka před vstupem do říše divů. Po všech rituálech jsem za pomocí šamanů v astrosvětě porozuměl danému obsahu, také jejich smíchu a vytvořil knihu, která čeká, než ji v budoucnu přetáhnu jako skener do naší reality. Je potřeba jít za nejvznešenějším cílem a citlivě naslouchat svému duchu. Dostat se do jeho těsné blízkosti a čerpat z něj informace pro pevný základ, rozvoj a podstatu síly, která má schopnost ovládat informace uložené v atomech. V těchto praktických šamanských školách a díky prostředkům, jimiž tito chlapíci disponují, můžete poznat tajemství života. Šamani v Amazonii mimo jiné ovládají mocné síly k vyléčení mnoha nemocí. Aplikoval jsem tuto cestu šamanskými prostředky a dynamizoval je výše uvedeným vědním rituálem. Účinky byly přímo fenomenální. Moc, která uvádí do pohybu hmotu a rozvíjí samostatnou činnost duše, skryté rezervy a tajemné hlubiny ve svém já, si uvědomuje málo kdo. A existuje ještě méně těch, kteří dokážou k dobru a rozvoji poznání tvořivé stavby života využít. Odhalení těchto skrytých schopností umožňuje dostat duše ze zajetí všech paradigmat. Opouštíte pětismyslovou iluzi, která je parodií na psychické stavy a zjišťujete, kým skutečně můžete být. Přeji všem čtenářům, aby je kniha obohatila, pomohla jim proniknout do nepoznaných prostorů jejich duše a odkryla jejich tajemství. Kniha mimo jiné obsahuje podprahové detoxikační klíče, které pomáhají odstranit nevědomost a částečně aktivují pramen vědomosti. Mnohým čtenářům se může udělat nevolno. Pokud se tak stane, doporučuji po takovém čištění pokračovat ve čtení, až budete cítit, že jste na to dostatečně připraveni v dalším postupu. Tato kniha, kterou jsem napsal a v budoucnu, kterou napíši o sibirském šamanství, bude mnohem víc do hloubky. Tam v sibirského šamanství jsem se dostal již nyní do obrovských hloubek a ještě do větších se dostanu. A přemýšlím nad tím, každý den mě to provází, protože můj šamanský gen byl aktivován mojí prababičkou a není to jednoduché vstřebat mnoho informací a vkládat je doslov
a předávat dál. Já sám jsem zvědavý, co to přinese v budoucnu kniha o sibirském šamanství. A již nyní vím a vidím, co všechno tam bude napsáno a jak hluboká pravda to bude. Nebude jednoduchá pro mě, abych mohl napsat takovou knihu, protože blízkosti duchu je hodně namáhavé energeticky a i fyzicky. Ano, i fyzicky, i energeticky. Ale samozřejmě já jsem připravený na cokoliv. A já vám přeji u této první knihy, kterou si přečtete, tak se do budoucna můžete těšit i na sibirskou knihu o sibirském šamanství, kde jsou to mnohem, mnohem hlubší levely, než které jsem zažil v Amazonii. Ale každá vlastně ta kniha má svoje a každý ten šaman má svoje specifika, protože šamanuje mnoho různých šamanů a různých černých mágů, kteří si říkají, že jsou šamané a různých černých šamanů. Takže ta škála je toho moc a já vám přeju, abychom v společnou spolupráci mohli přispět k té orientaci, co to ve skutečnosti šamanství je. Mějte se krásně a přeji vám krásný den.